Ski areál Mariánky se stejně jako jiné lyžařské areály u nás připravuje na nadcházející zimní sezonu. A proto jsme v sobotu 5. prosince do ski areálu s naší kamerou zamířili, abychom zjistili aktuální situaci. Vleky samozřejmě přes léto stojí, takže odstavíme lanovku a děláme veškeré ty práce, které je potřeba před zimní. To samé potom před letní, to znamená sundat kabinky, opravit to zavírání na kabinkách, to dělají kluci lanovkáři nahoře. Plus letos probíhala defektoskopická zkouška lana, což znamená, rentgenovalo se lano, lanovky po celé dílce je v pořádku, lanovka je bezpečná, můžu říct. Ještě nás čekají v průběhu prosince dvě revize, jedna strojní, jedna elektro, jak teda na lanovku, tak i tady na ty dva lyžařské vleky. Počítáme, že do těch Vánoc teda tohleto všechno bude hotový, připravený. Ve středu 2. listopadu v 19 hodin byl uveden do provozu zasněžovací systém na levé straně slalomáku a na části Krakonošky. Sněžili jsme až do pátečních zhruba 13 hodin, pak už bohužel ta teplota byla jenom půl stupně pod nulou a nejde to. Pokud by se někdo zajímal o to, jak vůbec jde sněžit, tak pokud začínáme při nějakých 2,5 stupních vzduchové teploty, ona je přepočtená potom ještě na tu vlhkou, takže ta vlhká bývá malinko přes ty 3 stupně. V současné době má areál k dispozici 9 zasněžovacích děl, která při ideálních teplotních podmínkách vyrobí až 93 kubíků umělého sněhu za hodinu. Při těchto stupních, které jsou hraniční, tak se to pohybuje někde kolem 8-10 kubíků za hodinu, což samozřejmě je málo. A tím chci říct, že pro nás úplně ideální by byly teploty někde minus 8, 9, 10, 11, 12, 13, neřeknu 20, protože 20 už je taky špatná teplota, protože to už moc smrzne a jakmile dojde na nějaký poruše na systému na děle, tak samozřejmě musíte z toho vypustit rychle všechnu vodu a ono u těch 9 děl to není tak jednoduché. Takže ideální teplota pro nás někde kolem minus 8 stupňů na to zasněžování do těch 10 stupňů. Bohužel ani teď ty 2,5 dne ty teploty nebyly. Zahájit zimní provoz plánuje ski areál v sobotu 26. prosince v 9 hodin spuštěním lanové dráhy a dle daných podmínek i lyžařského vleku v levé části sjezdovky. Jakmile vysněžíme tady tu levou část z toho slalomáku, přestěhujeme všechno na Krakonošku, budeme sněžit Krakonošku. Nevěřím tomu, že to bude do Vánoc vysněžen obojí, říkám, budeme mít práci s tím vysněžit tady tu levou. Takže na Vánoce lanová dráha v provozu pro turisty, protože nahoře bude pravděpodobně otevřený i park Bohemium, plus teda lyžařský vlek pro lyžování. Pro návštěvníky bude samozřejmě v provozu stánek s občerstvením, lyžařská škola, půjčovna a servis lyží a také možnost parkování. Jednosměrná Dusíkova ulice, parkování tady po té pravé straně u chodníků, plus samozřejmě se dá využít parkoviště u horní stanice lanovky. Tam je to trošku problém, pokud přijedou lyžaři nahoru a nebudeme mít sněženou Krakonošku, tak musí si jet dolů lanovkou a pak teprve lyžovat tady, ale obě parkoviště budou připraveny. Provozní doba areálu bude každý den od 9 do 16 hodin a večerní lyžování ve středu, v pátek a v sobotu od 18 do 21 hodin. Ceny zůstávají bez změn. Jediná výjimka je tam, pokud si někdo koupí zimní sezonku, což znamená na sezónní lyžování a do 15. prosince je ještě možnost je kupovat za slevněnou cenu přes e-shop, nikoli přes maily a podobně, je to e-shop na našich stránkách www.snowhill.cz, Mariánky, tam je to všechno navede, tak ta permanentka celosezónní platí nejen na zimní provoz, ale platí kompletně i na celý letní provoz. Veškeré informace o ski areálu naleznete na webových stránkách www.skimarianky.cz.